Česká společnost ornitologická upozorňuje každoročně na některý zajímavý ptačí druh vyhlášením ptáka roku. Pro letošní rok jsme vybrali ohrožený druh zemědělské krajiny hrdličku divokou. Hrdličky, stejně jako další ptáci zemědělské krajiny, potřebují k životu pestrou mozaiku polí, luk, remízů, křovin a míst, kde najdou zdravou potravu bez chemie. Naše krajina ale bohužel trpí intenzivním zemědělstvím, kde se přírodě a ani hrdličkám příliš nedaří. Pomoci hrdličce divoké může opravdu každý. Prvním krokem je podpis petice na našich webových stránkách, no a ty další si můžete přečíst v brožuře Pták roku.